Tatra Trucks vyrobila za 9 let s českými vlastníky již 10 000 vozů. Proběhl plánovací víkend dětského zastupitelstva. Rybáři zlikvidovali staré molo na přehradě. V hale pro Remosku se na podzim rozjede výroba. Do Kopřivnice přijel Revolution Train. Markéta Fischerová připravila ptačí stezku a tvůrčí dílnu pro děti. Mezinárodní den tance se v Kopřivnici konal po páté. Milí diváci, vítejte u 15. vydání Kopřivnického magazínu s letopočtem 2022. Je to tedy první májový magazín. Úvodní přehled již naznačil, co všechno se dnes dozvíte, ale to je skutečně jen velmi stručný náhled, protože tu ještě dnes máme mimo jiné pohádkový les, sbírku na podporu boje proti rakovině, slavnostní akt v předvečer osvobození Kopřivnice, čarodějnický program Harmonii, cenu sportovní tým kraje pro tým hokejistů Třince s trenérem Varaďou. Nebudou chybět aktuality z kabelové televize s nabídkou volných programů. Také máme pro vás připravenou novou soutěž, dále informace z radnice. Kulturní blok mimo jiné zamíří na Filipo-Jakubskou noc v Sadu. V knihovně je k vidění výstava výtvarného odboru základní umělecké školy Miss Music. Následují sportovní události, Grácie, Vlčovianská čtyřka a výsledkový servis. Nyníž zamíříme do Tatry.